Do Svarty, Tajgo. Ne. Ne. A ty jsme jeli natočit, aby jsme to měli dobře prezentovaný, protože k těm je ještě druhá soutěž mimo tady tu kartu. A jo. Takže, tadyhle ten link je teďko na, v banneru pod streamem, je tam nově, a Krajles k tomu... Já si seriózně budu muset prostě promluvit ty vole nějakým způsobem s Metlou a udělat, dělat nějaký notičky. Dát reálně prostě jakoby nějaký guide k tomu, že hele, já jako mám rád peníze a mám rád spolupráce. Ale zároveň jako nějakým způsobem musím ty vole chránit podle mě svoji vážnost, svůj respekt, rozumíš mi? A to, že jakoby musím vypadat cool na sociálních sítích, rozumíš mi? Takže proč po Starfestu je tadyhle z toho náhle, toho Dobré, hele, v pohodě, já to svedu na Krajlese. OK, hele, teďko si vezmu volno a nechám svoje druhý já z minulosti mluvit za mě. Aby jsme zjistili, o co jde. Proč to nejde do full screenu? Aha, to musíš... Dámy a pánové, vítám vás u dalšího Smarty PC Build videa. Lomeno, giveaway a soutěže. O co? To se dozvíte za malej moment. Budeme tady dneska skládat novej přírůstek do Smarty Tygo Biagrelus. Smarty? Do Smarty Tygo... Ne. Ne. Kamo, chceš mi říct, že reálně já, jak jsem hrál celou noc předtím, než jsem spal 4 hodiny a jel tohle natáčet, tak jak furt padal ten Svarta, tak já opravdu v oficiálním promo videu řeknu místo Smarty řeknu a nikdo mě neoprav... Hail to the king, baby. Čet, tohle, za tohle můžete vy, reálně za tohle můžete vy. Teď budu muset, já to teď budu muset jet přetočit. Co jste to udělali? Biagrelus, line-upu pre-built PCček. S tím, že doposud obsahovala dvě sestavy. Jedna, ta nejdražší, věrně kopírovala moji streamovací sestavu, která obsahovala to nejlepší, co momentálně můžete do herního počítače narvat. Ta druhá byla o něco levnější, vycházela na 80 000 korun, ale to jsou furt peníze, které ne každý nadšenec do počítačových her chce dát za svoji sestavu. A proto dneska představujeme a dáváme do prodeje dvě nové sestavy. Jedna obsahuje 4070 grafickou kartu od NVIDIA a vyjde vás na 59 999 korun českých. A tu, kterou budeme skládat dneska, je úplně ta nejlevnější za 42 000 korun rovných. A na ní byste stejně měli rozjet všechny nový... Če, to je Aragorn v pozadí. To je Aragorn! To je tak stará socha, že podle mě byla před kinem, když šel ten Návrat krále do kin. Na to záležitosti, který vycházejí. A zároveň vám ji hezky pomalujeme a dáme vám unikátní zážitek a možnost vyhrát i nějakou srandu k tomu. Ale nejdřív to musíme všechno naspat. To jsou složky, co má Metla. Ne, to jsou složky, které tam teď jsou, ale jakmile u Metla uvidí na videu. Legendu. Frajera, který tohle všechno postaví pravděpodobně za 15 minut. A proto prosím, přivítejte Tigrana zpátky v tomhle tom buildu. Nazdar, čau. Tak co, jak šlo dopoledne? Ale v pohodě, 10 kompů postavený a ještě k tomu šlofíka jsem si dal. Ten neuvěřitelný frajer, pro boh. Če, proč mám vyloženě třikrát větší hlavu než ten Tigran? Lidi mi nevěří. Pravděpodobně to zvládnuli bez kafe, zatímco já už tady mám třetí. Tak jo, pojďme se podívat, v čem to spočívá. Představuješ si, jestli herec, když takto natáčíš? Zajímavá otázka, odpověď je, záleží, co natáčíš. Když jsme natáčeli tu reklamu, kde reálně byl celý jako štáb na tu Sinners merchovou kolekci v kolabu s Kauflandem, tak to jakoby ono to ani jinak nejde, protože když se s tím budeš to bude trvat dlouho a všichni tě budou na tom place nenávidět. Protože tam je zima. Tam je zima jako všichni čekají na svoji scénu a to natáčení, nebo když jsme točili tu Gárovou reklamu, která nemohla vyjít. To funguje tak, že je tam 12 hodin v kuse, tam je třeba 25 lidí. A jakoby když ty konstantně budeš svoje nějaký hlášky nebo nějaký svoje takey, nebo nebudeš dělat to, co ti říká režisér, tak to akorát budeš zdržovat a každý jeden člověk tam bude nenávidět.
protože tam zima, protože jsme ho natáčeli ve skladu, kde nebyla žádná klimatizace, teda, že nebyla žádná izolace a žádný topení. By to bylo hezky autentické. Bylo tam jako prázdno, natáčelo se tam dobře, ale zima tam byla co jsme natáčeli na začátku prosince. Soutěž má dvě fáze. První fáze spočívá v tom, že pokud si do konce měsíce dubna objednáte libovolnou sestavu z těch 4 Taigo by Agraelus, počúvajte, máte šanci vyhrát kupon na 30 000 korun českých útratů na Smarty.cz. Můžete si za to koupit úplně cokoliv, co mají na skladě. Chcete nový iPhone? Je váš? Chcete hromadu Smarty.cz licencovaný body? Můžete mít několik palet. A chtěli byste například, co by ještě člověk mohl chtít, Tigrane? Hele, třeba mě by se hodil OLED monitor novej. Če, já jsem normálně říkal Tigranovi, ať místo toho řekne něco jiného, ať řekne třeba... Já jsem teď zapomněl, co to... Já jsem mu tam něco říkal, prostě něco... Něco... Nějaký, něco takovýhleho, jo. On se na mě podíval a řekl... On se na mě podíval a říká... To je cringe. A řekl radši prostě monitory. Čet, já jsem doma dostal takovej reality check. Chápeš to? Já tam furt přemýšlím, jak to video, ty vole, jak to udělat, jak to udělat funny, co by se mi mohlo jako říct. A normálně ten Tigran se přímo na mě podíval a řekl... Ne, já to neřeknu, to je cringe. Nový OLED monitor by taky šel. Cokoliv, co jenom budete chtít. Druhá fáze spočívá v tom, že kdo si... Režisér, dobrý nápad, Vojti, ale radši pokračujme. Tam žádný režisér nebyl, to je to celý, jsem jel já z fleku. A na druhé straně za zasedlovkou byl kraj les. A já si nedělám prdel, po každém záběru, když jsme to někdo nebo jsme to chtěli vzít znovu, protože jsme to řekli špatně, nějakou tu část sestavy, tak mu vyjel z té zrcadlovky celý objektiv a spadnul mu na ten stůl, protože ho neměl zašroubovaný, takže mu den předtím zase tu zrcadlovku mu kočky, že mu ji převrhli. Představ si, že tam sedí takhle, takhle tam sedí muž ze Smarty, který to celý objednal, platí kraj lesa a všechno tohle sto. A sleduje, jak prostě ten kraj les tam se snaží prostě držet těma prstama, aby nevyjel ten objektiv a nerozpadl se tam přímo před ním. Objedná tuhle 4070 sestavu, má automaticky šanci, a teď nevím, jestli je to výhoda nebo prokletí, že mu dorazí přesně tahle naše, kterou právě skládáme na videu. S tím, že ji sám trošičku upravím. Na tohle to se připravte, chat. Na tohle to se připravte, protože jestli za tohle nesklidím nějakou, jestli tohle to nebude pořádná emote farma pro mě. Už nevím co, já jsem chtěl líknout ty fotky a dát to na Instač, protože mám vyfocený v mobilu. A nakonec jsem si to nechal tady na video, takže doufám, že jste ready. A Tigran ji složí jenom jednou rukou a svojí pusou. Počkej, cože? Pojďme si představit komponenty téhle sestavy. Tigrane, je to tvoje. Tak, máme tady základní desku od Gigabyte s chipsetem B660. Zajímavost je, že to má Wi-Fi. Já jsem nekreslil nic nevhodného. Jako procesor tu máme inteláckou 6-jádrovou 12-vláknovou i5 13. generace. Pak tu máme SSDčko PCI Express 4 od Kingstonu. 2 terabajty místa na cokoliv. Dále zase od Kingstonu máme tady RGB ramky 16 GB, což bohatě bude stačit na ty hry. Celou tuhle mašinu bude pohánět Aorus zdroj 750 W plně modulární s certifikací Gold Plus. Gold Plus, bratře, co chceš? Nabídne 3 ventilátory a pořádný airflow. A chladíš na procesor Endorphy s RGB větrákem. Mám tu dotaz. Co znamená Sprinkled with Rainbow? Nezjistili jsme to. Máš nějaký tušení, Tigrane, protože jediný, co mě to našlo, je v obrovské množství duhy a dole je až ten samotný větra. Co tím chtěli autoři říct? Hele, to se už nedozvím. A zlatý hřeb večera, grafická karta Nvidia GeForce RTX 4.
Ve skutečnosti v tom počítači není, protože jí mám já tady doma chat pro vás. Takže jsme dali maketu do toho počítače. 4070 od Gigabyte. 12 GB paměti, podpora DLSS 3 a má taktéž 3 větráky, což není pro grafické karty téhle série standard. Tohle to je tak rychlej build. Tigran to měl tak za 12 minut. Mluvíš jako total gáčo. Stranici, to jako já rozumím, ale ta věc je taková, ty, že ty kdyby si ty vole byl před kamerou, tak se nejdřív pomočíš a následně se prostě složíš do polohy plodu. Chápeš mě? Prostě jakoby... O, jako... Já tomu rozumím, ale jistě nejspíše ano. Já si myslím, že 100%. Tigrané, takhle to nepůjde, hele, mluvila se mnou režie a prej to je strašně rychlý a nudný, že to máme něčím okořenit. Jaký byly slova přesně? Vosol ho, hele, takže teďko dalších 10 minut můžeš dělat jenom jednou rukou. Promiň, ale... Hej, co jsou to za blbosti? Nechceš si tamhle jít hrát s omalovánkama? Dej si kreslit, hele, nech dospělý pracovat. Máte tam dinosaury? Jsou tam dinosaury, dej si kreslit. To se tady nechal Duklok tyhle karty. Prej ta smarty pobočka v Bratislavě, kterou Duklok otevíral, tak tam normálně byla fronta prostě a vykoupili všechny Pokémon karty, které byly na té pobočce. Tam jim nezbyl žádný ani na skladě, oni ještě nosili ze skladu přímo na tu pobočku a všechny je prostě vykoupili, no mají diváci od Dukloka a pak ty děti s těma kartama chodili za Duklokem a chtěli, aby jim je otevřel tam live a pak jim je podepsal, a když tam byla nějaká rare, tak si tam normálně, jo, normálně, prostě tam bylo takových Pokémon karet, podle mě teďko smarty, 80% jejich obratu, to je ten rok, budou Pokémon karty. Chat, vy vůbec nevíte, co vařím. Nechte mě vařit. Vy vůbec nevíte, co vařím. Tigrane, mám hotovo. Do dneška jsem nevěděl, co znamená profesionální... Ok, jestli to není v pořádku, tady jste komentáře. Moderátoři! Chat. To je moje práce, ok? Jestli to ukážu svojí mámě, že tady s tím se živím. Tigrane, mám hotovo. Pohleď. Ty vole, nice, jak od Picassa. Já už mám taky skoro hotovo, už stačí jenom grafika. No tak jo, tu si vezmu já s dovolením a tohle přidáme k tomu počítači výher... Chat, vyloženě jak od Picassa. Jsem dobrej. Za 50 let to bude stejně bez ceny jako dneska, ale třeba to někoho potěší. Vložit gigabajtí grafiku je opravdu těžká práce. Potřebujete si to přesně nasměrovat, dát si kabel na stranu. Mimochodem, samozřejmě, jakoby, kdo si to pauzne a podívá se, co to je za dinosaura. Jsem maloval podle těchto instrukcí, nejdřív uděláš hlavu, pak uděláš tělo s ocasem, pak doděláš ploutve a pak uděláš tadyhle z tu čáru a uděláš nějaký flíčky. Pak se, a celý jsem to konzultoval s Kleinou na Discordu. Za 50 let to bude stejně bez ceny jako dneska, ale třeba to někoho potěší. Vložit gigabajtí grafiku je opravdu těžká práce. Potřebujete si to přesně nasměrovat, dát si kabel na stranu a... Bum, jste tam. Hotovo. Chat, přátelé, zahraju vám... složení počítače je tak jednoduchý. Yeah. I came. A
Hele, jako budu 100% upřímnej. Já vím, že jde o to vyhrát ten komp, ale já budu 100% upřímnej. V tom sežitu se mi to povedlo o trošku líp. Přátelé, dělal jsem, co jsem mohl. Natrénoval jsem si to, přenesl jsem to tady v africkém tribal stylu na bednu. Myslím si, že tohle je unikátní kousek, který bude píchou každý sbírky doma. Je tady sluníčko pozitivity, je tady můj podpis, ale dělali jsme na tom dva, takže Tigrane, prosím, ještě tvůj autogram. I můj, jo? No jasné. Tak jo, zkusíme to. Potom to šoupneme do skladu a může to jít k výherci. Minimalisticky, to se mi líbí. Mám malej. Tady je vidět prostě, kdo má jaký ego, jo. To dělá AI art. Čer, jakoby, ale víte co, platí, jakoby, platí, stejně jako u kraje se platí, že nesmíte ty vole se trash-talkovat, když doslova pro někoho pracujete. Tak stejně to, tak stejně platí, že nemůžete ty vole mluvit, jakoby nemůžete říkat nic o spolupráci, dokud není u konce prostě, jako protože ty vole taky by vás mohli zjebat, nebo vám ji neprodloužit, že jo. Ale faktem zůstává, můj scénář, moje notičky byly, Metla mi volá, říká, hele, dojedeš tam, složíte to prostě komp s Tigranem, vyhlásíš soutěž a je to hotový. Done. Pohoda, to zvládneš ty vole, i kdyby ses nevyspal na to, ne? Pak jsem vám přijel a oni říkají, tak, co budeš potřebovat na to, abys nás dobil tu case a já nás dobil co? Vojto, podle mě to je docela dobrý, to promo na chráněnou dílnu si zvládnul do... Pozor, chat, pozor, jo. Přátelé, já vám moc děkuju, že jste dokoukali tento speed build a připomínám, máte čas do konce dubna objednat jakoukoliv sestavu Taigo by Agraelus, abyste měli šanci získat kupon na 30 000 korun na libovolnou útratu na Smarty. A zároveň, pokud objednáte tuhle sestavu se 4070, jeden z vás získá přímo tenhle umělecký pobarvený kousek, který teď neseme do skladu. Jo. Kámo, já jsem tady, tady tak úzký, že já jsem se rozsekal v té uličce a rozumím, jsem si ty vole sedřel kůži z prstů. Ale proč jsem nepřinesl tady? Prdele. Chlapci, chlapci. Počkej, kdo to tam je v těch dveřích? Jsme to natáčeli během provozu, rozumíš mi, takže prostě jakoby vždycky se tam někdo objeví. Ten melichár. Já si myslím, že to jako tam byly nějaký slečny, jo, ale ty vole jako... To, že jako automaticky vidíte melichára, ty vole, no. To je zase hit pro jeho mužnost. Prdele. Chat. Chat, takže, jak jsem říkal, hele, odkaz na tohle sto je pod streamem a všechny informace tam jsou, kdybyste náhodou to nepochopili z mého přednesu na videu. A.k.a. máme tady dvě nové sestavy v mým line-upu Smarty Computeru, je tady moje streamovací mašina a pak tady jsou postupně ty variace plusy, ta, kterou jsme tady skládali, s tím, že do konce tadyhle z toho měsíce, pokud by máte jakoukoliv sestavu z tadyhle z těch čtyř, tak jdete do slosování o 30 000 korun na útratu na Smarty, na úplně cokoliv. Plus, pokud objednáte tu, kterou jsme skládali, čili tady listu se 4070, máte šanci, že to bude ta, kterou jsme tady dělali na tom videu a bude mít tohle na bočnici. Jo, chat, co jsem tady vařil. Když to, mimochodem, když to Petr ze Smarty viděl, tak říká, se otočil tam ty vole na šéfa a říká, hele, teď když na to koukám, tak mě napadá,
Co když ten, kdo ji vyhraje, to nebude chtít a bude chtít normální? Tak odpověď je, že v tu chvíli samozřejmě se stačí říct a to stanete normální. Každopádně, musíte do poznámky dát Agrelus soutěž při objednávání toho kompu. A co reklamace, jak bude fungovat, když se něco teď nevím, na co se ptáš. A to je všechno, pokud ho vím. To by mělo být všechno. Myslím, že jsem tady pokryl všechno, co je třeba. No na reklamaci. Reklamaci čeho? Já se ptám, na co se mě ptáš. Jestli musí bednu poslat zpátky. A ano, když reklamuješ věc, tak vstíláš věci zpátky na servis. To je úplně jedno, jestli to má něco na bočnici nebo ne. Co na tom nechápeš? Já spíš jako přemýšlím, co nechápe cápek na tom, jak se jako reklamují věci. No jako závada, má to jenom 2 roky, nebo to bude možný dokoupit? Reklamační záležitosti jsou normálně pro všechny sestavy úplně stejný. Tam jakoby, u těch prebuildů to má všechno pokrytý, tam opravdu tyhle, ty jak tím jak neskládáš, to ti přijde domů, zapojíš to, máš tam Windowsy, všechno, jedeš rovnou. Jo, a funguje to jako na My eShop, v případě, že by bylo něco problematický, nebo nedej bože, bys to třeba zapojil a spustil s kompletní tou pěnou vevnitř vyplněnou. A dokoupení záruky na více roku je? Já nevím, ale jsem si docela jistý, že v moment, kdy to dáš do košíku, tak to tam jako bude, že jo. To jsou jako záležitosti, které úplně jednoduše jako zjistíš. V moment, kdy se podíváš na ten obchod, který ti teďko ukazuju. Jo? A věřně. Navíc, hele, v případě, že by tam cokoliv nefungovalo, tak to jde na reklamační oddělení, kde pracuje Tigran. Hail to the king, baby. To znamená, že na tom bude makat ten nejzkušenější a nejrychlejší muž v republice. A co když tu sestavu nechci, no tak to budeš ignorovat jako úplně každou reklamu, kterých vidíš denně tisíce, ne? Jakoby chat. Jsem vaše máma, reálně tady je to babysitování, mi už přijde, že možná ty vole jste měli jít vykreslit toho dinosaura. Chápeš mě? Takže to nebudeš opravovat? To bys ani nechtěl. A těšíš se na Cool Girl? Je jenom málo věcí, na které se těším tolik, jako Cool Girl. Best burger. Je to fresh, mám to rád. Dá se na to dobře hrát. Žádný grill, žádný...